Tak co teda dáme na tu další dominutovku, už bychom se mohli domluvit, protože to zase za chvíli potřebujeme nový video a oni si tam docela psali to, nějaký nanu chtěli. Mně napadlo, že bychom mohli dát, dali jsme Míšu, ten měl docela úspěch, takže bychom mohli dát Magnum, protože to bude docela zajímavý. Ale ten Magnum je moc velký, ne? No tak velký, tak jako... To nesníme a... Je jako větší o něco, no. To tam minuty nedáš Magnum. Já si myslím, že jo. Hele, já jsem měl Míšu za 34 vteřin. Jak to dáme, no? Jako Magnum je, Magnum je jako větší, ale o něco. Uvidíš, že se prostě nám budu psát, jakože to prostě... A tak nám napíšou, mě to je jedno. Já jako, že jo, jak jsme říkali, děláme to pro sebe, tak... Dobrý, ale to Radek nám tam prvé psal, že prostě ať kašleme na to, jako, jestli je to přeceňování nebo není, ale prostě, že má to být výzva, že jo. A my jsme challengers, takže my musíme dělat výzvy. No, uvidíš, nedáme to do minuty, ale... No já myslím, že já to dám. Tak uvidíme. Jestli ty to nevím. Dobrý, já myslím, že ani ty ne. No, dobrý, tak jako. Tak jo, tak to natočím. Tak jo. Zdar lidi! Tak máme tady dneska zase další dominutovku. No a protože léto se blíží, teplo venku už je, tak jsme zase dali na vaše komentáře, protože jste si často psali, že byste chtěli, aby jsme dali nějakýho nanuka do minuty. No a my jsme teda pro dnešek zvolili Magnum. Zatím jediný nanuk, co jsme měli v dominutovce, byl Míša. Luboš si věří na to, že dáme Magnum. Uvidíme. Tak je třeba to trošku posouvat veš, si myslím. No. Míša měl nějakých 55 gramů, Magnum má na 85 gramů. Jo. No a Míša mi trval lehce přes půl minuty, tak prostě já věřím tomu, že bychom ho mohli dát do té minuty. No uvidíme, no. Je to teda hodně velká laťka, podle mě. Je to každopádně, ale my tu laťku posouvat musíme, protože jsme Challengers. Luma Challengers. Bond. James Bond. No a protože Míša to je jeden z nejznámějších českých nanuků, že jo, a ten se vám hodně líbil, ta dominutovka, tak teď jsme vybrali jeden z úplně nejznámějších nanuků, není sice českých, ale je to velmi oblíbený Magnum. Jak jsme říkali teda, tenhle Magnum má 86 gramů, takže uvidíme, jak si s tím teda do minuty poradíme, no. Myslíš si, že si s tím poradíme? No, moc si na to nevěřím, ale... Moc si na to nevěříš, jo. Ale jako samozřejmě udělám pro to všechno, že jo. Ale třeba víš co, hele, každý den je jiný, třeba ti to zrovna dneska sedne. A ty si toho Míšu měl asi minutu a půl, veď. Kdybych tě porazil, ty vedu už zase, jo. No jako, hele, já mám takový náskok, že jako, ale samozřejmě budu dělat všechno pro to, abych vyhrál. Ještě by se mohli říct, co jsme neřekli, no. Co to vůbec je za příchuť, jo. No tak je to klasik, že jo, vzali jsme prostě tu nejklasičtější. Je to mražený krém, to asi není příchuť, jo. Ne, to není ale příchuť. Ale je to s vanilkou z Madagaskaru v mléčné čokoládě. Je to prostě ta klasická základní příchuť. Magnum samozřejmě teď dělá spoustu variant dalších různých, prostě jo, ani nevím jaký, ale ta vanilka přivezli přímo z Madagaskaru. Kvůli nám, aby jsme to měli ochucený. Já ukážu jenom tak nějak pro zajímavost zase detailíček. To M je jako má. To M je prostě jako má, no. Oh, to vlastně L tam není. Proč tam nedali L, sakra? Tam by mělo být i L. Lumagnum. Ne, to si zase uděláme my potom, až budeme vyrábět nanuky, tak si uděláme Lumagnum. Jako je to docela macek, no. No tak, že jo, my to nebudeme tak jako lízat jako klasicky. Olizovat cucat. Zlatá hořtice. My to prostě budeme kousat. No právě, ale mě to na zuby nedělá dobře to kousat. No, tak jako samozřejmě bude to studený, no. Tak to nekousej, tak to rovnou polikej. Tohle je nanuk, tohle je pusa, nanuk do pusy. Spíš do žaludku, do pusy se nepočítá, musí být dál, že jo. Tak jdem na to. Ne. Já bych to ještě odpískal, ještě je čas. No tak počkáme. Jako úplně to odpískal. Úplně, že skončíme s natáčením. No s Magnumem. Jo, s Magnumem, já myslím, že jako už nebudem natáčet úplně vůbec nic, no. To taky může. Tak jdem, tak kašle na to. Kašlem, čau. Tu vyhoď tu kameru asi. No má cenu stejně, stejně bychom to nedělali, tak říkáš. 3, 2. Ne, normálně, plynule to odstartuje. 3, 2, 1. Mmm.
A yes! Já jsem odstínul ještě rychlejší než Míšu. Tak to je neuvěřitelný. Pojď, dáš 3 minuty. Dobře rozjetý, 35. Pojď, celý to stretch a spolupni to, spolikej to, nekousej to. Tak, to je ono. Šavle, tak. A jeden, pojď. 15 vteřin. Vidu. Nesmí se, dáš to, spolupni to. Pojď. Udělej to pro mě, prosím. 5, spolupni to, překonej to, pojď. 1, teď. Ty jsi to pro mě neudělal, jo. Tak dělej, co nejrychlejš, pojď. No, dělej. A no. Jako sice, já už jsem ti věřil fakt, že to dokážeš. Já taky jsem si věřil. Sice teda lehce přes, ale zase se mi udělal radost, že jsi to stihnul teda rychlejš než Míšu. Stihnul. No Míšu si měl minimálně minutu 30 nebo minutu 45, teď si jsem jistý, nepamatuju si. A tady to si měl za minutu 10, tak vidíš to jo. A ty jsi mě rozesmál, to neplatí znova. Tak to se omlouvám, já jsem tě chtěl právě jakoby pozbudit. Protože to bylo... Co jsi tam udělal ty vole? Já jsem to sněl prostě normálně. Já říkám ty vole... Vidíte to? Jenom já prostě musím upozornit, že zase jsem měl pravdu. Já vždycky s něčím přijdu a on... Ten osu nedáme si, blázen, ne. Ale jenom lehce. Ale bylo to větší než Míša a zvládnu to rychleji. Co je to? Jak to jsem to dal rychlejš? No, se prostě, posil... jak říkám, každý den je jiný, sedne nám to jiná. Přesně, zlepšujeme se, posouváme se. Takže netřeba si dávat sakra malý cíle. Takže až příště s něčím přijdu, tak si zase vzpomeneš na Magnum. Já to zase řeknu. Magnum byl o 30 gramů těžší než ten Míša. A oba jsme ho zvládli rychlejš. To je prostě vidět, že do toho dáváme víc toho srdíčka a že prostě se zlepšujeme. No, pochval se. Prostě, tak jako já s tou mám radost, no jako. Ty vado. A podle mě třeba, čo možná jsi... jsme udělali další český rekord. Čo ty nebo jsi já, tam teda. Urobil, to nechápu. Stejku, co? překonáš mě ve snězení Magnumu. To není takový jako ta hostice, protože tady záleží, jak to máš studený, jak to máš teplý. No, tak jako jasně, no. A já mám teda ale pořád studený. Je to jeden kus Magnumu, no. To bude záleží na vás, jak to máte studený a teplý. Každopádně, ty vado, do půl minuty. Wow. Proč takhle si nejet tu hoštici? Protože nebyla na klacku. Tak jsi si měla na klacek. A to by nebyly stejné podmínky, ne? Museli jsme říct jí. Jako nejde, ale příště, až budeme dát třeba, si dáme někdy tu velkou hoštici, tak si dám na klacek. Dám si ji zmrznout a to půjde. To bylo něco teda, to jsem koukal, jako ti tomu... Já jsem takhle jet a říkám, ty vole, jsem dobrý, půlka, už mám půlku v sobě. No jako, ale já jsem to tam fakt, jak jsem tam nadspal, jak jsem vytáhl ten klacek, tak jsem toho měl úplně plnou hubu. A jak to už trochu teklo, tak už jsem nechtěl, aby to tohle bylo, tak to tam nadspu celý a pak toho nějak rozkoušu. A moc jsem to ani nerozkousal, rovnou jsem to polknul. A jako je to zvláštní, ty třeba... Zase dokáže podle mě polikat větší kusy při hamburgerech a podobných věcech, těch slaných. To tam prostě poliká do E-Twist tenkrát a to. To mě dělá čí problém. A tady u toho jsem zase polknul s náptěm. Se krásně doplňuje. Je to tak. Ying-yang. No, takže to máme z dnešní challenge asi vše. A teď přicházíme na otázky. Přesně tak. Tak první otázku teda zase vyberu já. A... Je od Karin Hauerové. Ano, Hauerové, čtu to správně. A otázka zní. Je po slovensku, takže počkej, tam po slovensku. Ahoj. Samozřejmě, Karin, zdravíme tě, čauko. Máš sa dobré? Odpověď je, ano, mám sa dobré. A Karin nám píše. Pěš? No. Asi pěš, uvidíme. Určitě nějaký feedback dostaneme. Napísala si, myslím. Napísala nám, presne tak. Mňa by zaujímalo jednu sladkosť, ktorú úplne neznášate a jednu, ktorú úplne milujete. V závorce, prosím, môže ísť táto otázka do videa? Karin, no samozrejme, že môže. Tak to už je odpoveď, ne? Takže to není otázka, odpoveď. Otázka, môže do videa, áno, další otázka. Otázka je samozrejme ve videu, takže môžeme ísť dál.
Ne, tak samozřejmě, Karin, tě zdravíme, čauko, jak už jsem říkal. A teď už normálně česky odpovím na tvůj otázku. Takže já jsem nad tím trošku přemýšlel, protože u mě je to těžký, jakoby co nesnáším. Je málo věcí, málo jídla, který vyhořím, že můžu říct, to už jsem zmiňoval kdysi, že jako nesnáším, nechutná mi lé. Pozor, je těžký dostat cokoliv. No, jako, je to tak a vždycky to hodně ukecávám, ale už jste asi zvyklí na to. Takže sladkost, ty se ptáš konkrétně na sladkost. Já jsem si vzpomněl nedávno, jak jsme měli, no už je to delší čas, tu ochutnávku, tak že třeba úplně nemusím ty hašlerky. A vůbec vlastně, vůbec tak nějak mátový sladkosti mi nechutnají a ani ne vůbec tak nějak prostě tvrdý cucací bombóny, extra nemusím. A nebo třeba želé, což je teda měkčí samozřejmě, to není úplně tvrdý. Ale vůbec tak nějak jako bombony cucací. Nemyslím tím čokoládový bombony. Ferrero Rocher a to je úplně jiná, jo. To jako, to mám rád. Ale takovýhle nějaký ty obyč, já nevím, Slávě, Bumpary, to mi nikdy jako moc nejelo. A ty si teda chtěla jednu, když se na mě nebudeš zlobit, tak já řeknu dvě od každého, co nemám rád a co já mám rád. Já si myslím, že se bude zlobit. No, tak nám když tak tam potom vynadej v komentářích. Takže dejme tomu ta hašlerka, to jako fakt nemusím. A druhá věc, já jsem to odchutnal asi jenom dvakrát nebo třikrát v životě a fakt mi to nechutná, je pendrek. To jako... To je dobrý. Já nevím, mně to přijde hnout prostě jaký blblblbl. Nevím, pendrek mi prostě nikdy nechutnal a asi chutnat nebude. Takže jsou dvě věci, které mi nechutnají. A pak teda řeknu dvě věci sladkosti, konkrétně teda, který miluju. Jo, takže... Kinder to nechám Martinovi, to jako nebudu zmiňovat. A sladkost teda, která mi fakt jako kterou zbožňuju, je prostě v létě točená vanilková zmrzlina z Opočna. To prostě, tu si prostě z chutí vždycky dám a si ji vychutnám. Jako ta z Opočna je nejlepší. A jako, samozřejmě, jestli, když je třeba možná, tak si dám i jinou točenou vanilkovou, ale prostě ta z Opočna, ta je jedinečná a tu jako mám tu fakt miluju. No a další sladkost, která mi hodně chutná, jsou obecně donuty, ale speciálně ty donuty od Donutera. Ty jsou prostě vynikající, hlavně to těsto. To je výborný, ale prostě Donuter, ten má ty donuty jako špičkový vymazaný, takže tyhle dvě věci miluju. No. Tak je dobrý, že jsi to řekl tak jako zkráceně, že? No, tak jenom tak ve stručnosti ne, nebudem to jako prodlužovat nějak, ne. No tak... Máme tady na to 20 minut. Je to tak. Je hezký, že jsi to takhle zkrátil. No, jasně. No tak já za sebe určitě, kdo kouká na naše videa díl, tak je mu jasný, že co mám rád, že na prvním místě samozřejmě bude... Kinder čokoláda, protože tu já prostě miluju už prostě snad od narození. A nejenom Kinder čokoláda je top, ale jinak dá se říct téměř všechno od Kinder. Že ti do toho skáču, některý děti prostě jsou dokrmovaný Sunarem a Martin byl dokrmovaný Kinder čokoládou. Jo. A štěstí je měkká, takže jich jsem měl zuby. No a druhá věc, to je takový zvláštní, to je až dá se říct závislost. Já když je nebudu mít, mluvím teda o gumových medvídkách. Když je nebudu mít, tak je mi to jedno. Ale postavte přede mě jakýkoliv množství a dokud nebude prostě prázdný, tak já to furt budu jíst. Počkej, tak to je výzva, ne? Ne, ale to je až... To je výzva na množství, co? To je až zvláštní, protože já třeba jim je až už špatně. To si pamatuju, jsem si kupoval fakt, ty kilový a už mi bylo špatně. To jsi mi ani nikdy neříkal. Už mi bylo špatně, vím, že už prostě jsem plný, ale stejně furt... Tak někdo to má s bramburkama, že prostě jo, furt, když jsou tak šoké, jo. Ale ono je nejhorší to, že oni bopnají. Tak to jo, je i pro mě novinka. To by je prostě, to v tomto těle bopná, máš už to plný, tlačí tě to a stejně potom furt šaháš. No. No ale co nemám rád, to bude zvláštní, protože to je úplný kontrast. Já nemůžu říct, že bych úplně neměl něco rád sladký. No jako... Jako že bych třeba, já nevím, řekl tlustý maso, to fakt jako... To mám stejně, no jako že bych řekl, to je hnus, to taky právě... Ale... Pendrek. Ale... Jako... Bude to zní divně, když jsme zrovna nedávno dělali to XXL. Ale já nesnáším to, nebo nesnáším, to je silný slovo, nemám rád to arašidový máslo, takže prostě rýzis. Samotný jako. Rýzis to je,
No ale to originál si říkal, jako to ti jako nejde, to, ale jak jsme si udělali to... to... Je to zvláštní chuť, slaný, sladký a v malém množství mi to nevadí, ale když toho mám jíst víc, tak... To já bych možná měl doplnit, jako co mám rád, tak právě to Reese's. Tak právě proto jsme to dělali, jo. To je kontrast. A druhá věc je, taky nemůžu říct, že ji nemám rád, a taky je to právě jedna z oblíbených věcí Luboše, je Oreo. Mně přijde prostě, že je to takový... Já bych tohle doplnil, jako já už ho strašnou dobu přemluvám, aby jsme udělali Oreo Challenge. Prosím vás, dejte vědět do ankety, chcete Oreo Challenge? Ne. Prosím. Ještě vymyslíme něco lepší. Já chci Oreo Challenge. Jako není to, že bych úplně miloval Oreo, ale chutná mi a dal bych a vy byste to určitě taky chtěli. Oboje ty věci, až ta náplň, tak ta sušenka, mi přijdou zvláštní. Ta sušenka, jak je tmavá, tak není tak sladká, jak bych si představoval. A ta ten vnitřek je zase až moc sladký. Jo, prostě vůbec nesejí. Je divný, ne? Je to divný. Je divný prostě. Vy určitě budete chtít Oreo Challenge. Takže tak, no, jako no, to si řekl kratší než ty. Trošku. No, je to možný, no. Tak asi jsme to řekli více než dostatečně opět. Tak. A já bych se teda rovnou ponořil do další otázky. No, tak to se ponoř, to se, teda, jak se tam ponoříš teda. Otázka od Standy Pastorka. Čauko. Nazdar Stando. A píše, jaká z vašich challenge se vám líbila odpověď? Jo, jasně, on tady má překlad. Odpovědět může každý sám za sebe s pozdravem Standa Pastorek. To je hezký. Takže jaká z vašich challenge se vám líbila? Je to otázka jenom, jaká se nám nejvíc líbila, jo? Jaká z vašich challenge se vám líbila? Jo, takže ne nejvíc, ale která líbila. Tak začneš ty nebo já? No, začnu já, ne? Mně je to jedno. Já bych řekl, že mně se líbí každá. Tyhle, my to děláme. Jsem chtěl říct já. To řekni. Já to doplním. Mně se líbí každá challenge, protože my to děláme, protože nás to baví samozřejmě. A pokud se nebudeme bavit teda úplně o příchuti, ale o tom, jak nás to baví a jak se nám to líbí, tak si myslím, že každá prostě, no, každá je prostě dobrá. Přesně, já s tím souhlasím. Já bych to nevybíral z hlediska toho jídla. Ale pokud jakoby, ptáš se jakoby na challenge jako takovou, takže jako mě nejvíc bavila challenge, když jsme se nejvíc nasmáli, to znamená, těch je hodně, jo. Takže velká většina těch challenge mě prostě baví, jakoby bavila víc, třeba jako baví mi všechny, s tím souhlasím taky, protože prostě sranda je u každý se zasmějeme. Ale u některá třeba prostě někdy vyjde líp a nařechtáme se u ní prostě jako blázen a já si třeba vybavuju, tu teda musím zmínit, abych třeba řekl teda něco konkrétního, tak challenge Bohemia Brambůrky. Když jste ji neviděli, tak na tu se podívejte, protože tam prostě tam sedla, tam bylo spoustu zajímavých hodů a Marti tam měl jako nejlepšího. Prostě si budu pamatovat do smrti, jak jsme se tam začali bavit o té Arabele. Jsem chtěl, aby si vyjmenoval ty postavy. Tak jsme jmenovali nějaký postavy a Martin pak ještě říká, no a ještě tam byl ten Honza. A já říkám, jaký Honza? Honza, to je široký pojem. A říká, Jan mu říkali. Tak jako teď to úplně nepřijde tak jako směšný, ale v tu chvíli jsem prostě měl výbuch smíchu a odrovnalo mi to na několik minut, no. Takže ta se mi třeba hodně jako líbila. Vy znáte Luboše, že je takhle jako usměvavý a sranda a všechno, jo. Ale on v normálním životě se tak extra nesměje. A tak jak se smál při tom, když jsem tohle řekl, to jsem ho snad nikdy neviděl. Je pravda, že jako mně se to občas stane, že dostanu takový ten záchvat smíchu, kdy prostě pak jako se můžu sotva nadechnout a nejde to přestat. To se jako stane jednou za čas, ale fakt se to nestává moc, no. A tady to prostě byl přesně ten případ. Takže ta se mi jako fakt líbila, no. A já bych teda odpověděl taky nějak blíž a bych neřekl jenom všechny. Tak určitě mám vždycky mě pobaví o trošku víc ty, kde je nějaká ta scénka. Protože my většinou tam máme něco, že se nám něco nepovede, nebo něco, někdo něco přeřekne. A je to prostě švandál. Zvlášť teda řekněme nějaký ty starší videa v tom prvním roce, co jsme natáčeli a dělali jsme vždycky z kraje nějaký scénky. Tak jak jsme prostě ještě nebyli zvyklí před tou kamerou, nešlo nám to. Bylo tam spousta předbreptů, prostě tenkrát u toho prvního Magnumu, nebo když jsme dělali Nutellu, nebo s tím Ben & Jerry's, jak jsme tady hledali Bena a Jerryho, tak prostě
to byla neskutečná sranda, jako to bylo spoustu nepovedejí záběrů. A... Úplně ta první scénka, jak jsme tady seděli na gauči a co si dáme za challenge. Jo. Jsme nebyli vůbec zvyklí, prostě něco hrát. Co dáme dneska? Vůbec netuším, jo. Jsme nedokázali říct jediný slovo, když bychom se začali smát. A nebo tenkrát ta scénka, když jsme dělali medovník, jak jsme tam dělali s tím kouzelným ubrusem, jo. To bylo taky hrozný. Může to se podívejte na nepovedený záběry, který jsme tenkrát vydali, to už je jaký před rokem nebo rok a půl. Tak tam prostě uvidíte, jako který challenge se nám nejvíc líbily, protože tam prostě byla fakt sranda při tom natáčení těch scének, no. A ještě teda doplním, sice zase kecáme, no ale nevadí. Mně se prostě líbí ty XXL challenge. Je teda samozřejmě nevýhoda, že je to náročný na přípravu, prostě srdcáme se s tím celý den, jo, někdy i dva dny, prostě když je to náročnější. Ale prostě líbí se mi vždycky ten výsledek a tím spíš, když se nám to povede, že to je prostě něco extra, co člověk jen tak nevidí, jako. Je to fajn ten výsledek, ale je to fakt náročný. No, je to jako náročný. Lidi nemysleli, že tam něco je tak kytky, no, ta je to. Proto třeba i jako mezi těma XXLkama je třeba měsíc, nebo možná někdy i díl, protože jako nejde tohle dělat každý týden, no, a asi by nás to omrzelo, otrávilo by nás to, ale tak musíme si dát nějakou tu pauzu vždycky mezi nimi, aby jsme trošku srámasali a zase si, že jo, uděláme zase něco XXL. Tak ještě jsme to jako tak jako stručně. Stručně. Stačilo by to takhle stručně, nebo když tak, kdybyste to chtěli ještě nějak jako zpřesnit, tak napište zase otázku, my to můžeme probrat jako podrobněji, že jo. Takže to si myslím, že jsme řekli úplně jako nejvíc, co jsme mohli. Samozřejmě bychom o tom mohli kecat mnohem díl, ale... No jasný, no, ale to... Teď co? Jako... Poslední dvě minutovky mi přišlo jedny z nejvyčerpávajících jako odpovědí na vaše otázky. Jsi prostě rozkecený. Ale jako jsme na to rádi, jako... Pište nám další otázky, pokud vás něco zajímá, ať můžeme v dalších dvou minutovkách zase třeba odpovídat. Takže protože... něco nezapomeneme, takže... No. Pište nám nápady na Zaprý. Minutovky. Přesně, co dáme pište do minuty. Nám otázky. Pište nám otázky. Odebírejte nás. Pište nám, jestli chcete Oreo challenge. Ne, to vynechte. No jo, ale to pište. Sdílejte nás, lajkujte nás, milujte nás. Tak jako na závěr, to je úplně geniální. A Instagram. Sledujte náš Instagram, přesně tak. No a touhle bombou se prostě to byl neuvěřitelný závěr, tady v podání Lumbartina. A to asi už bude pro dnešek všechno. Takže se těšte na další středu. Protože tady bude další naše video. A pro dnešek je to všechno. Jo, to je pravda. Čau. Takže se mějte. Čau.